Zdravím všechny pixely, mé jméno je Pixelres a vítejte u hry Alone, kde máte jen pár minut na to se připravit, než přijde vaše ex-přítelkyni. Je pocit, když čekáte ve vlaku a přemýšlíte nad svojí přátelkou, no je to skvělý. Únavný den, jako vždycky. Jmenuji se Yongchul. Yongchul? Je mi 28 let. Šťastný muž, který nedávno získal přítelkyni. Junior Yuna. Po měsících randění s ní. Rozkošné. Takže jste randili měsíce a teprve teďka se rozhodl jako... To už by mohlo být se brát jako přítelkyně. Byli jsme spolu na 2758 randech a teďka konečně to můžu říkat přijatelka. No, není ale moje první. Ta předchozí mě způsobila hodně potíží. Nicméně... Já nedostanu ještě z mojí společnosti. Mám takový štěstí, že moje přítelkyně. Podívejte na ní. No není... Není cute. A dostal jsem nedávno důležitý projekt, který mě nutil mě týdny pracovat přes noc. To muselo být na houby. A dokonce i pracovat z domu. Oh můj bože, to muselo být strašný. I dneska. A všechno kvůli té práci si moje slíbený rande s Junou muselo zrušit. Chtěl jsem tak moc jít. Proč to musí být dnes? Ha! Jsem takovej špatný přítel. Jo, to je skvělý. Promiň za to, musím jít do práce. Tak jo, tak to se asi rozejdem. Juna by měla být vážně smutná. Třeba je to úplně jedno. Juna sedí doma a je jako, tyjo, konečně 2000, nevím kolik rande jsem říkal, konečně klid na chvíli. Budu si s ní muset dlouze zavolat. To bude mi teda dost. Holka chudák doma paří a teďka přijde přítel a bude jí otravovat. Ha? Kašli, kašli. Co to je? Odkud ten smrt přichází? Je nevydržitelný. Přichází od někud z domu. Tím jsem si jistý. Mám nápad. Záchod. Nemůžu nic vyřešit, když nic nemůžu vidět. Potřebuju světlo. Alright, to ještě zvládnu. Pohybuju se šipkama. To jsem neudělal. Já se nehybu, já nehraju. Hra se o mě postará. Investigate zadkem. Ok, hra mi to ukáže, abych věděl, co mám dělat. To je rozkošné, přepneme si to na anglickou klávesnici, to mám jednodušší. Haló? Co? Světla se zase vypnuly. Možná se tlačítko rozbilo. A pojďme to zkusit znova. X-ko menu, to máme. Nechápu, co s tím mám dělat, ale pojďme rozsvítit. Nevím, jak kdo zhasnul ven v baráku, když jsem tady sám. Co máme tady? A to nevypadá jako záchod. Kde je záchod? Juno. Kolik si toho snědla, že to tak smrdí? Proč mám napuštěnou vanu? Nespomínám si, kolik dní tam voda zůstala. Vážně? Jen to tam, jako to tam necháš prostě? Nenapadlo tě třeba... OK. O víkendu. V pohodě. To je v pořádku. Záchod je v pohodě, není ucpaný. Na to se necítím. Tak to máš dobrý. Já bych se cítil na zvracení leda, tak vzhledem k tomu, že má všechno smrdět strašně. Oh, what? Auto byly... Takhle dveře nefungují, bráško. Nejsem si jistý, ale u mě takhle dveře nefungují. Nicméně hlavní myšlenka teda je, že záchod to není, neumím si opravit vlastní vanu. Nějakým způsobem se o to postarat trošku a spálilo se mi oblečení. Rip. Nemůžu moc dobře vidět, kde je vypínač. Tady je vypínač, skvělý. Co tady máme? Kašli, kašli. Tohle místo bylo s původcem zápachu. Jak hloupé ode mě, že jsem nechal dveře otevřené. Mluvím jako divadelní herec, který si právě spálil všechno svoje oblečení. Co se stalo? Tak, teď když to vidím, je to plný toho opaku nádobí. Oblečení. Neměl jsem šanci, vzhledem k tomu, že jsem pracoval celou noc po několik dní a všechno strašně smrdí potem. Jak moc se potíš, kámo? Jako jo, já vím, že pot nevoní úplně skvěle, ale bylo to vyloženě až na druhé straně baráku a to cítil až u vchodu. Boj, to by možná chtěl řešit u doktora. Jo, vzhledem k tomu, že jsem musel pracovat v noci, tak jsem nemohl vůbec nic udělat. Nefunguje prečka, nefunguje mi záchod nejspíš, nefunguje mi vůbec nic. Nemůžu se ani napustit novou vanu, protože ta stará se nedá vypustit. Nemůžu do toho ani nalejt savo. Udělám toho víkendu. Yep.
Jep, šerp, jep, hop. Dobrý. Když to zavřu, tak to možná bude smrdět míň. Skvělý rozhodnutí. Co s tím třeba něco udělat? Ne, počkáme. Počkáme na víkend. Teď je to jedno, že jo? Neřeš smrad. Chceš jídlo? Můžu se nechat zabít? O, to má 2 stupně horkosti. Nádobí jsem umyl včera, takže umyvadlo je čistý. Možná bych měl použít instant plates? Jako ty papírový vyhazovací? Jseš v pohodě? Všechno dobrý? V ledničce nic není? Jop, měl bych zajít do krámu, nejspíš o víkendu. Já jakožto člověk, který není schopný se postarat o svoji vlastní existenci, nechal jsem schnít jídlo. Come on, man! Máš... Pozval jsi už Junu k sobě domů? Kde je vypínač, nevidíme. Jasný. Pozval jsi už přítelkyni domů? Viděla to, jako jak to tady vypadá, tamhle... Jesus, čím víc se koukám, tím horší to je. Zkažený jídlo na zemi, potom tam máme krásně obří pavoučinu, prasknutou zeď. Nikdo nic neřeší, to je jedno, možná o víkendu. Ha, jídlo a zaschlý jídlo. Dobrý. Spojilo se to v jedno, talíř je slepený svým jídlem. Mňam, mňam. Instantní špagety. Bráško, tvůj život je zničený. Ty jsi prohrál, kašli, kašli. Kašli na to, jako kašleš na svůj život a zdraví. Slova nedokážu ani vysvětlit, tak moc to smrdí. Možná bych se měl o tohle postavit. A možná o víkendu. Kašlat na to, děti, to je jedno. O, tohle můžu dokonce umýt. Full of white shirts, tady nic nemám. Můžu zavolat, je EU-ně. No one calls to it. My parents, moji rodiče občas volají a zeptej se. Širáčku, Širáčku, jsi v pohodě? Ano, tati, ano, jsem v pořádku. Doufám, že si někdy aspoň umyješ svoje oblečení. Jo, jasný. A dům, hlavně nezapomeň uklízet dům. Jo. A nádobí nenecháváš venku zaschnout, že ne, necháváš ho vždycky odmočit. Aha, umy to. Neměl bych tyhle věci nechávat na později. Jo, třeba... Je tady moc věcí, co musím dělat, nemůžu si ani odpočnout. Ale teď už si můžu odpočnout. Nechme všechno ostatní. Umyl si jeden talíř. Víš co? Jo. Zvládnu to. Samostatný člověk. Perfektní. Dobrá práce. Pojďme na počítač. Zavolám si sem. Můžu jít ven? Nemůžu jít ven. Tak jo, pojďme si zavolat. Kašli na ostatní věci. Hlavně, že máš čas zavolat si s přítelkyní. Je tohle tvůj počítač? Vypadá to jako televize jenom. Už je čas. Já nevím. O čem to mluvíš? Moment, kde mám počítač? Aj. Na to jsem nedával pozor. Je tady? Počítač, komputer. Je boj. Další poučina. Neustlaná postel. Tady rozházený bordel kolem. Ty tě to jedno. Kašli na to, že jo? Co to děláš se svým životem? To mám Windowsy desítky, ale na jednu stranu taky dobrý. Pojďme se podívat. Je Euna online? Cože? Ona není online? Ona možná dělá věci, které má dělat a užívá si trochu svého života bez mě, když konečně nemusí být v mým hnusným smrdutým domě. To je neuvěřitelný. Nevěřil bych tomu, že bude takhle brzo spát. Divný. Skvělý. No a teď jsem naštvaný a smutný. Bylo by skvělý, kdyby můj telefon se nerozbil. Na něho nemůžu opravit. Nemám na to čas. Jen si to říkej. Nic s tím nemůžu udělat. Půjdu spát, jakmile si zkontroluji what? A tohle je jako co? Falešný Twitter? Alright. Pojďme se podívat. Tyjo, Pizza Master olajkoval Dark Flame Master. Musím se vyspat, dnešní práce byla těžká. Skvělý. Nic neporazí noční pizzu. Vypadá to, že tady je víc lidí pracující přes noc. Všim sis? Symfonie, co napsala. Nemůžu to olajkovat, protože jsem na to moc shy. Nemůžu ji ukázat, že se mi líbí, protože moje přítelky by mě zabila. Midnight pizza je úplně nejlepší, je úplně skvělý. Musím to olajkovat. O, Madness. Ha, to je Juna. Jmenuje se Madness? OK. Proč mě nekontaktovala přes SNS? Posílá mi zprávy, je to urgentní?
Kde jsi byl? Hledala jsem tě. To je skvělý, jmenuje se Madness, to zní jako, že to bude příjemná dáma. Těpe ťap, napíšeme v zprávu. Zatíčku, co jsi stalo? Proč jsem si změnil hlas najednou? Teď už ho nechám. Právě se zvrátil, že jo? To je tak jako jo, jasný, neuměl jsem nic. Jo, pravdě, že jsem s tebou nebo chceška jít ven. Mohl jsem ti to možná říct nějak jinak. Dopis poslat třeba? Poštovního holuba? Pál jsem se o tebe. Ťukala na tvoje dveře, aniž bych to věděl. He? Co? Mluvila takhle dřív? Je divná. Je to nějaký zvláštní, něco není v pohodě. O čem to mluvíš? Vrátili jsme se domů ve stejnou dobu, víš? Tak to pak jo. Jo, to je škoda. Mohl jsi zdát víc času. He? O čem to mluvíš? Ty nejsi Juna. Kdo jsi? To jsem já, tvoje máma. Umyj si. Budu s tebou mít kontakt brzo, jen počkej. A tady přichází moje ex přítelkyně a bude to v háji. Nebo moje máma říct mi, jak špatný syn jsem, že si nedokážu po sobě uklidit. Co to je? Muž? Ne, ne, ok, moje chyba. Stalo se něco s Junou. Oh boy, ok, tady přichází ten moment, kdy umřu. Tak jo, možná bych měl zamýšlet se nad tím, co budu dělat. A potřebuju nějakým způsobem uvolnit vanu, abych se mohl schovat ve vaně. Ok. Haló? Vypadla elektřina. Nejsem si jistý, i když u tebe by to nebylo tak divný. Se zahrajem na Michael Jackson. A jenom telefon. Tak jo. Kdo mi ale volá v tuhletu hodinu? Skvělá otázka. Je tohle, co kontakt znamená? Možná je to telefon, nejsem si jistý. Budeš to muset víc kontrolovat, zvednout ten telefon, zeptat se. Je to slušnost. Nic nevidím. Pojďme pomalu. Telefon byl v levý místnosti, hned vedle umyvadla, right? Yep. Gary, telefon, halo? Halo? Ahoj, to jsem já, jenom jsem ti chtěla říct, že tvoje pizza dorazí brzo. Tvoje půlnoční pizza, kterou si sobě zaspomínáš? Kdo jsi? To jsem já, už to byla nějaká chvilička. Vzpomínáš si na mě, že jo? A... ne. Ty... ty jsi impostor. Pa, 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 da, pa, pa. Jak jsi věděla moje telefonní číslo? Dal jsi mi ho, idiote? Je to důležitý? Malinko, jenom trošičku. Proč si neužijeme radši naše znovu spojení, znovu setkání, hm? Nechci si popovídat o tom, jak mi bylo třeba, jak se starám o svůj barák, zatímco ty jsi to nikdy neuměl? Říkáš to takovým divným hlasem? Skvělá otázka. Neříkej nic hloupýho, jenom odpověz na moje otázky. Jaká je tvoje nejoblíbenější barva? A proč je to modrá? Nebo zavolám policii. Modrá je jedna z jejich blikaček, ta druhá je červená, ale tu ignoruj. Ha? Proč jsi tak naštvaný? Skvělá otázka, najednou se na mě nic moc neudělal. Je to kvůli tomu telefonnímu číslu? Jo, jo. Mhm. Tečka, tečka, tečka. 1064... Co? Co? Ty? Jak víš, kde žiju? Já nevím, pozval si ji tam na rande, je to tvoje ex-přítelkyně. Ale podle hlasu to vlastně nemůže poznat, protože má upravený hlas podle všeho. Takže moje chyba, omlouvám se ti. Proč ne? Řekl jsi mi to. Řekl jsem ti to. O můj bože, já vím, kdo jsi. Ty jsi on, můj žampion. Vážně mě nepoznáváš. Jako fakt. Jo, moje chyba. Mám dobrý zprávy a špatný zprávy. Který jsi slyšel první? Prosím tě, dobrý nejdřív. No, to je jedno. Prosím mi to řekni. Nudný. Fajn. Tak nejdřív ty špatný. Já jsem řekl, ty dobrý. Okay. 512 Alexandros Road. Víš, kde to je, že jo? Co? To je... kde Juna žije? Skvělý, ding, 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 dobrá práce. Vítejte u dalšího kola, kdo chce být milionářem. Ty... to nemůže být. Ne? Speak something. Ok, překlad nevyhrál úplně, ale řekni něco. Jako co... senior. Tak starý nejsem.
Máme být kolem 28 tam bylo, nevím. Tak starý fakt nejsem, ale... Juno, naštvalo mě to tak moc, že jsem to řekl oranžovým slovem. Juno. Seniory, pomož mi. Znova, tak starý nejsem. Ha, tahle mrcha. I můj hlas změnil barvu, to jsi nečekal. Kdy jsem řekla, že můžeš říct pomož mi? Děsivé. Omlouvám si, ale stejně seniory, pomož mi, nechci umřít. Dosobe, teďka ses omluvila za to, že jsi řekla pomoz mi a pak to řekneš hnedka znova. Chceš umřít? Ty prostě neposloucháš ani na konci. Prostě umři. Ne. Ne. Nedělej to. Umři. A ještě jednou umři. Moc. Přestaň. Ne, nedělej to. Ok. Přestaň ty, matko užívačky. To je možná horší, než to říct původně a prostě to vypípnout. Pojďme se na to podívat. Ahoj. Jsi naživu? Já myslím, že ne. Asi je mrtvá. Oh well. Je mrtvá. Že jo? Ty šílená, psychopatická mrcho. Je jediný slovo, který mě napadá, který nezačíná na S. Zabiju tě. Teď. Přes telefon. Oh, to je ono, že jo? Možná moc silný. O čem mluvíš? Moment, kdo teďka mluví? Moment, mluvím já teďka? Fond se nezměnil, takže si nejsem jistý. Měla by se uklidnit, to je jedno. Někdo se uklidní. Takže. Ta druhá. Dobré zprávy. Nezměnili mi fond, takže jsem myslel, že to říkáš ty, ale ve skutečnosti to říkám já. Do tvýho domu přijdu pozdějc. Ok, skvělý, to je dobrý, díky. Máš pizzu? Cože? Jestli máš pizzu. Vážně si myslíš, že mě to vyděsí? Zabiju tě sám. Použiju na to... Pinavý prádlo, uruším tě. O, to je tak děsivé. Nepoložím na tebe ani ruku, moc se bojím. Nicméně uklidni se. Nic se nezlepší tím, že se budeš rozčilovat. Tvůj hnusný mozek je blbý, já jsi blbá. To je to, co jsem chtěl říct. Hlupáku. Vážně si myslíš, že potom se z toho prostě vyvlečeš? Ne. Já ti ukážu, jak tvrdá dokáže být zkažená pizza z mýho mražáku. Zajímavé. Co? O čem to mluvíš? Nejsem idiot. Už jsem něco zařídila. Jako třeba, že jsem ti popraskala všechny stěny. Nebo jsem způsobila neuvěřitelný smrt v tém baráku. A taky ti už nejde elektřina. To jsem zařídila nějak... Nějak na dálku jsem to prostě udělal. Neřeš, jsem magor, mám svoje triky. Já, přesně tak. Zkontroluji potom, jestli funguje zámek, enjoy. Oh boy, utíkej. Ty. Kdo sakra si? To tě to fakt... Nedošlo ještě, malinko? Proč tohle děláš mě a Juni? Teď už jenom mě. Juni je tak trochu mrtvá, teď už se jí to tak trochu netýká. Zkus uhodnout, kdo jsem, než se tam dostanu. Stav bude sradra. Bude to jako záhada. Parchante? Ha, díky za kompliment. Nemáš za co. Takže, je čas, abych se tam dostala. Jak tě zabiju? Vytrhnu ti žaludek, nebo roztrhnu ti žaludek a vytáhnu ti střevo? Pomalu ti uříznu prsty jako párečky? Nebo? Ty prostě jenom roztrhám jako jí. Jo, to je trochu nudná možnost. Ty první dvě zněly docela zajímavě, ta třetí... Trochu boring? Ha. Jak má člověk udělat šílený smích na jednu stranu? Blázen. Zabila mi přítelkyni. Potřebuji nejdřív pomoct. Co třeba zavolat policii? Zavolat policii. Zavolat policii. Zavolat policii.
Dobrý rozhodnutí. Skvělý. Dobrý rozhodnutí. Zavolat policii. Ha? Proč se to neotevře? Skvělá otázka. To ne. Work done. A můj bože, rozbila mi dveře. Mohl bych vylíst oknem, ale to neudělám. A, ano, policie. Zavolat policii. Máš pravdu, šikulka, konečně někdo, komu to došlo. Telefon funguje. Teď jsem ho do soba používal. Telefon. Proč nefunguje? Skvělá otázka, popravě sám nevím. Prosím, funguje, prosím. Proč? Proč? Proč nefunguje? Skvělá otázka, zkus baterky. Možná. Telefonní drát, kabel, ta věc. Proč mám pevnou linku? Jaký je rok? Což, zkontrolovat věc, to nemůže být pravda. Je, všechno je rozbitý, všichni umřem. Proč se tohle děje? Jona je přede mnou. Ta mrcha, proč? Proč? Nedokázal jsem ji ochránit. Nemohl jsem. Je přede mnou, roztrhaná, whatever. Protože mě potkala. Ten vrah mě znal, ale... Jak mu... Nechci umřít, proč já? Pomož mi, nedokázal jsem se zachránit. Pomoc, okej, v klidu, okej, Bráško. Umřel jsem? No, hráblo mi jenom trochu. Už dobrý? Uklidnil jsem se. Uklidni se. Moje přítelkyně je mrtvá. Uklidni se. Je to v pořádku. Pořád mám čas. Kolik času? Uklidni se. Všechno bude v pořádku. Potřebuji najít způsob, jak odsud utíct. Okno. Kdo to je? S tím bychom měli začít. To je ex přítelkyně. Proč ten chlap? Fajn. Proč mi to ten chlap dělá? Ung. Sakra. Okno. Ne. I should be cold? Měl bych být chladný. Především v tohleto chvíli. Aspoň... Pokud ten vrah zná moje telefonní čísla, je velká šance, že bude můj známý. Tvoje ex-přítelkyně? Spolužáci? Spolupracovníci? Příbuzní prostě celkově. To je jedno. Sakra, nedokážu to poznat kvůli tomu rozmazání hlasu, což nevím, jak ta osoba udělala na cizím telefonu. I když možná použila mobil jako inteligentní člověk, který si ho nezničil a neztratil ho. Nevím ani, jak zablokoval ten vrah moje dveře a telefon. Je tam nějaký spolupracovník, partner? Nevím. Měl bych se pohnout. Bude lepší, než tady prostě přemýšlet. Najít nějaký věci ohledně toho Magora. Mám trochu času, než se sem ten maniak dostane. Měl bych dostat co nejvíc informací můžu a být připraven. Nebo okno. A musím mít něco, čím se bránit. Musím se připravit na nejhorší. Už se můžu hýbat. Okno! Tak jo, ale nevidím nic, je moc tma. Máš baterku aspoň? Svíčku. OK, sure. Svíčka, Ne, kašlat na to. Okno. Streetlights are keeping here bright. Ale stejně nevidím nikoho děsivýho. Moment, jak to? Ty mi řekneš, že hej, pouliční lampy to tady pořádě rozzáří. Nic nevidím. Našel jsem svíčku, teď potřebuji ještě zapalovač, nepotřebuji, ne, dobrý. Vím, co dělám, sleduj. Teď svíčka, Hádej, co mám funkční svíčku, někdo, kdo je mi blízký, je to tvoje ex-přítelkyně. Měl bych začít u spolužáků. Album, potřebuji najít album, vážně? Vážně je pro tebe tak důležitý zjistit, kdo to udělal? Moje stamina vyprchává, jak hledám. Pokud moje stamina jde na nulu, sníží se čas o 3 minuty. OK. Pokud procházím temnýma prostorama moc dlouho, moje sanita, moje vědomí v podstatě, začne padat dolů. Tam to trošku nevychází. A taky pokud vyberu špatnou možnost. OK. Pokud moje sanita půjde na nulu, taky se sníží čas. To je skvělý. Máš 8 minut.
Jo. Ucpaná vána. Možná můžu... Děláš si srandu? Ne. Nicu, co bych mohl najít to album, který byl ani tady, to je jako logická myšlenka. Tady. There might be a graduation, yep. 7 stamina? Fajn. Najdi to. Nope, sakra. Ještě někde tady. Mám času dost, proč se stresu? Ano, mohlo by to být v tomhle bordelu všude kolem. Najdeš to prosím, jako inteligentní hodný člověk. Proč je moje album tady? Nevím, ale máš ho. No, když se nad tím zamýšlím, tak jsem je všechny vyndal sám. Okay. Protože mě zajímalo, jak se moji spolužáci daří. Může to být jeden z nich? Nicméně, pojďme se podívat. Juno. Jun. Taeyun. Beom. Žádný z mých středoškolských spolužáků nevypadá suspicious. Vážně, takhle to funguje v tvojí hlavě? Juna. Sung. Tae. Kyung. Ne, všichni vypadají naprosto normálně, nikdo, kdo by mě nesnášel. Měl jsem se všema v podstatě OK vztah. Mohl by to být někdo ze základky. Ne, spíš ne. Nejspíš by někdo nešel tak daleko, aby se ke mně dostal. Takže hádám, že... Ne, to je jedno. Hádám, že moji spolužáci jsou nevinní. Nedokážu si uvědomit, kdo z nich by byl tak sas. Takže by to mohl být... technicky vzato friends? Ne, nemám kamarády. Uf. To chce malý uf normálně. Spolupracovníci. Jo, přesně, jo. Zabiják znal Junu, takže by to mohl být jeden z mých spolupracovníků. Telefonní číslo na mý spolupracovníky. To je špatný. Nemůžu použít můj rozbitý telefon. A jo. Mám zápisník, kam jsem si zapsal jejich čísla. OK. Kde by mohl být? Vážně? Je tady? To by dávalo smysl? Notebook? 7 staminy, to je v pohodě, to se ještě ztratí, to se ještě zpracuje v rámci možností. Nope, ok, what a waste of time. Oh boy, tak jo no. Tady nebude, proč by tady byl? Může být třeba v... proč je tady tak... Ok, dík za pomoc, hádám. Je tady? Možná jsi to šoupnul do skříně a nevíš o tom. Podívej se, uvidíš. Nevím, proč tě to dá tolik staminy. Musím prohledat celou skříň. A našel jsem to. Když jsem byl ve společnosti nový, tak jsem si musel zapamatovat moje šéfy a spolupracovníky, takže jsem si všechny zapsal a zapamatoval. Smutné vzpomínky. Skvělý. Nicméně, pojďme se na to podívat. Spolupracovníci na stránce. A tady jsou. Kango. Tenhle týpek na mě říkal nějaká sprostá slovíčka, když byl opilý. Ne, na šéfa, když byl opilý. Pak ho vyhodili. Ten by mohl být nebezpečný. Jun Taek. Povýšili ho před pár měsíci, takže 3 měsíce po tom, co jsem s ním mluvil. Kyu Chang. Tenhle týpek nebyl tak mluvný, řekněme. Nejspíš proti mě nic neměl. Juna. Ta mě nesnášela nejvíc. Juna. Jenom kolem mě. Třeba to je Juna, třeba Juna tě chce zabít. Třeba byla jako... Neuklízí si, je to strašný parchat, budu přestírat vlastní smrt, pak ho vyděsím a pak se s tím rozejdu. Kdyby nebylo mě, mohla být šťastná. Je mi to líto. Nečekal jsem, že se rozejdeme takhle. Čekal jsem, že se rozejdeme tím, že najdeš můj bordel a pak prostě budeš jako fuj, to je nechutný a řekneš mi, jak hnusný prase jsem. Moment, rozejít? Rozejít? Ne. To nemůže být. Ale je tak. Ne. Moje ex-přítelkyně, která byla naprosto šílená? Ne. Ale měla dost důvodu na druhou stranu. Pokud mám pravdu, zabiják je. Já jsem nedával pozor. Já jsem nedával pozor, kdo z nich jejich jméno je... je to Juna. Ok, moje chyba. Juna je mrtvá, fajn. Moje chyba, pardon, omlouvám se. Soyoung. Ano. Jediný, kdo by udělal takovýhle šílený věci, je moje bývalá přítelkyně z univerzity. Soyoung. Ano.
Teď jsem to vyřešil. Aha, ten styl mluvení a abnormální závist. Pokud někdo mě nesnáší, nejspíš ho ne. Tak to je skvělý, dík, že jsi s to uvědomil. Teď už můžeme třeba se zkusit jako dostat ven, kontaktovat někoho po tom, co jsi to jako musel uvědomit, kdo to přesně je. Ale proč? Protože Magor, já nevím. Třeba byla nešťastná, že si nevolajkoval post, co já vím. Ano, prosím. No, telefon. Telefon nebyl přerušený. Je to znova zapnutý? Co teďka třeba prostě típnul ten hovor? Ta vražetkyně bude jako... já... Dobrý den, policie, prosím, přijďte. A už by to bylo vyřešený, jednoduchý. Haló? Jsem skoro tam. Můžeš se mnou počítat. Jak to jde? O, Sejong. Jsi to ty? Nebo možná ne, třeba. Ne, tady... Tady, Juno, to jsem já. Překvapuje mě, že ti to došlo. Ano, Honey, jsem to já. Sejong. A proč? Nad čím přemýšlá jedna? There is a line you must not cross. Je čára, kterou nesmíš přerušit, nebo nesmíš přejít. A proč, co? Děje se něco? Jsem si vcelku jistý, že se toho děje hodně. Zabila ti tvojí přítel... Nedochází čas, skvělý. Zabila ti tvojí přítelkyni a ty jsi jako... Všechno v pohodě, všechno dobrý. Nechceš poradit s něčím, malou radu třeba ohledně toho, jak se dál vypořádávat se životem po tom, co jsi zabila mojí přítelkyni. Můžeme si o tom promluvit. Pořád tě tak moc miluju. To říkala ona, můj bože. Přišla k tobě. Ta nevyspělá mrcha. Snažila se vzít moji lásku. Rozešli jsme se, to je trošku tak nějako fair. Indeed. Yep. Jo. Jsi moc posedla. Sleduješ mě, jako by to byla ta správná věc. Dala jsi mi kamery do baráku. A nutila jsi mě k fyzickým věcem. Zapamatovala jsi můj rozpis do té části, kdy to bylo už nechutný. Vyhrožovala jsi mi, že mě zabiješ, když se rozejdeme. Jo? A v tu chvíli ti to nedošlo třeba, že by to mohla být ona. Tyjo, kdo by mě mohl chtít zabít? Když se nad tím zamyslím, nikdo. Teda mám tady přítelkyni, nad kterou jsem myslel zrovna cestou domů, která dědosova bývalá přítelkyně chtěla zabít a vyhrožovala mi smrtí. Kdo by to tak mohl být? Někdo ze základky možná? Jako třeba, že jo? Dokonce si roznášela špatný zprávy o mně na univerzitě. To, že jsem tě podváděl a blablabla. Děláš si ze mě prču? Já jsem jenom chtěla, aby lidi s tebou nebyli, protože byli zlí. Byl jsem označený za odpad kvůli tobě. Kvůli tobě moji kamarádi odešli. Všichni. Okay. A není to lepší? Teď tě chceš zabít, takže nic moc, jako v celku špatný rozhodnutí bych řekl. Můžu se tak nějak jako naklonit tou stranou, že nic moc. Cože? Co jsi to sakra řekla? Miluji tě tak moc. Chtěla jsem sledovat všechno, co děláš. Takže jsem to udělala. Fair? Nejsi normální. Měl jsem tě vykopnout rovnou, hned jak jsi řekla, že mě miluješ. Ale miláčku, nebuď tak hnušný, come on. Zabila jsem ti přítelkyni. Kdo takhle mluví se svojí přítelkyní? Ex je to slovo na začátku. Cože? Kdo je moje přítelkyně? Zmlkni, ty blázne. Udělal jsem všechno pro tebe, ale come on, kámo bráško, kamaráde, kámo bráško. Ale tahle láska nemá smysl. Teď mi to došlo. Jako? He? Proč mi děkuješ? Za tu pizzu, co jsi mi poslal. Nejdřív jsem nechtěla, ale už jsem se rozhodla. Ode dneška budeš můj jediný... moje loutka. Jo?
Ale? Vytáhnu všechny tvoje vděřnosti a pak si tě vysuším a budeš jako sušené hovězí. A pak tě můžu objímat každou noc. Budeš trochu tvrdší, křupavý, ale pořád dobrý. Můj vlastní andílek, který se kouká jenom na mě, dokud oči nevyschnou. A je to úžasné, jen si to představím. Tak to máš dobrý, tak jako v pořádku, ale a s tím jsem úplně nesouhlasil. Ty, já si srandu. Ne, jako vážně, nejsem si jistý, to je reálná otázka. A to všechno je, protože jsi vyhodil, ty parechante. I kdybych se k tobě dostala blíž, a řešel bys znova. A, sakra, ty jsi víc než jen šílená. Skoro bych řekl magor. To je ono. Už jsem uravená s tím žít s tebou. Budu tam brzo. Objednej pizzu. Budu tam vážně brzo. Takže objednej tu pizzu hnedka. Nezapomeň jako minule. Staň se mým mrtvým milencem jenom pro mě. Ne, nechoď sem. Pant. Kalhota. Sanita minus 9. Oh boy. Uch, blarg. Tak jo. Loutka. Vytáhat z dřeva. O čem to mluví? Šílená. Je šílená, určitě je. Ale jsem rád, že jsem zjistil, že to je ona. Ubral jsem si tím 8 minut. Ne, možná míň, ale v pořádku. Musím si najít zbraň. Pokud tohle bude pokračovat, umřu jako brouk. Skvělý přirovnání. Okno. Skoč. Vážně? Třeba tímhle oknem. Skoč. Bráško. Vážně nedokážeš vyskočit z okna? A můj plyn. Bych se málem zabil sám. Tady by mohlo být něco, čím se bránit. A 9 stameny, vážně? Fajn, zkus to. Našel jsi něco? Balíček instantní rýži. To bude nejlepší. Nic užitečného. Nepřeložený text minus 9. A zahodil jsem je, když jsem se přestěhoval. Ale proč? Ty jsi měl nástroje. A i kdyby ne na bránění se, to je jedno. Nástroje prostě na cokoliv. Ahoj, Juno, jak se máš? A nefunguje elektřina, to je dobrá pointa vlastně. Předtím jsem zmínil počítač, ale možná bych se mohl schovat pod postelí, pod futonem. Schovej se. Našel jsem něco? Nic, čím se bránit. Skvělý. Zůstaneme ve světle, spravíme si morálku. OK. Moje chyba, proč se zavírám? Běž. Utrhni, OK. Víte, jak snadný je utrhnout ve skutečnosti umyvadlo? Překvapivě hodně. Možná bych mohl utrhnout umyvadlo a bránit se tím. Podívej se, třeba tam najdeš pár vlasů, co já vím. Našel jsi něco? Nic, samozřejmě, že ne. Co? Fajn. Možná tady něco? Je tady jenom voda. Tím se bránit nedá. Možná, kdybych měl dost času, tak bych ji mohl zmrazit a použít ji jako mlátící zbraň. A moje sanita je úplně v pohodě, popravdě se naprosto v chillu. Možná něco v ledničce. Fakt možná zmrazený něco. Bráško, proč hledáš to album? To už jsme tak nějakou udělali. Nemáš v mozečku trochu něco pospátku? Dochází mi čas. Nic. OK. Změna flámu. Zamkni se. Taky tě mám rád, když to teďka zmiňuješ. Well, to moc nefungovalo. Alright, OK. Takže nemůžu dělat nic. Telefon nefunguje, televize nefunguje, schovat se ve skříni nemůžu, nenašel jsem žádnou užitečnou zbraň. Co jsem vynechal? A v umyvadle, talíř technicky za to. Bude tam nůž. Najdi nůž. Nic. Proč nemám nůž? Skvělý, protože ho vzala ona. Schovej se tady, ať si doplníš trošičku. A zbraň, potřebuji zbraň. Ale kde ji vzít?
Pránice židlí by technicky za to hodně stuha šlo. Kej, tady. Najdi a hledej. Najdi? Aspoň malý nožík? Nic, vážně, vůbec nic. Knížkou by ses mohl bránit, kdybys fakt hodně chtěl. Tím to bolí, dostal jsi někdy knížkou přes hlavu? Není to tak zábavný. Nic užitečného. Furt si pamatuju, jak jednou, když jsem byl malý, tak jsem na sebe schodil knížky z knihovny a knížkou do hlavy to fakt hodně bolí. Tím rohem především to není vůbec sranda. Špinavý oblečení? Možná, proč ne, podívej se. Hlavně se neudu s tím zápachem, který je tak smrdutý, že vloženě dělá kouř. Nic. Ale našel jsem něco užitečného. Energy bar, wow, můžeš si dát tyčinku předtím, než umřeš. Consumables, energy bar. Mňam, mňam. Najet jsem se předtím, než nevyhnutelně umřu. To je skvělý, tak to je dobrý. Tady už jsem koukal, tam nic nebylo. Vynechávám něco? Musím něco vynechávat, něčím se musí dát bránit. Z okna vyskočit nemůžu, telefon použít nemůžu. Jako tady možná něco třeba, ne? Vůbec nic. Fakt ne. Co vynechávám? Použij židli. Tady v posteli nic... Bylo něco v posteli? Nevím, jestli jsem se koukal, asi spíš jo. Nic. Nikde nic. Co mám jako dělat v tu chvíli? Mám se prostě zkusit zavřít v každý té místnosti? A v záchodě. Ještě zkus se podívat. Je něco v záchodě? Prosím, řekni mi, že tam něco je z nějakého důvodu. There's a brick. What? Proč tam máš cihlu? Ale já vím proč, to je, abys ušetřil na vodě, že jo? I think. Nemám lepší věc na obranu, takže to použiju. Nicméně, moc toho nezbývá. Schovat se v místnosti, zamknout dveře, bude hodně zvuku. Nebo bude strašný kravál, takže někdo nakonec zavolá policajty. Musím se jenom ubránit, dokud nepřijde policie. Kde by byl klíč? Ty parchante, ty hajzle, ty absolutní hovado, kde máš klíč? Najdi klíč, dělej. Je tady, mám štěstí? Samozřejmě, že nemám štěstí. Pod postelí. Čer, podívej se, jestli najdeš klíč pod postelí. Pokud jo, jsi idiot. Proč tam je? Naštěstí tam není. Je tady? Jako není moc míst na prohledání, takže nakonec to stejně zvládnu, ale štve mě, že vůbec musím tohle dělat. Už mám cihlu, počkej před dveřma, počkej tady a pak prostě udělej bum. Jo. A v ledničce klíč nebude, co by tam sakru dělal. Ve špinavém oblečení, that would make sense, to by dávalo nejlepší smysl. Najdi klíč, hledej klíč ve starých kalhotách třeba. Ne, fakt ne. Come on, dude, kam jsi mohl jinam dát? Dal jsi ho do ledničky? Jestli máš klíč v ledničce, tak si ztratil tu špetku malinkou respektu, kterou jsem ještě měl. A že toho moc nebylo. Nemůže tam být, ale něco jsem našel. Sedativa. Random, bráško. Je tady klíč? Najdi klíč, zachraň svůj vlastní život. Máš? Žádný klíč. Je ve vaně. Řekni, že není ve vaně nebo v umyvadle. Je ve vaně. Je ve vaně. Všechny ty možnosti jsou špatný, krom šuplíku. Žádné klíčovky. A našel jsem něco užitečného. Energy bar? Ve vaně? What? OK. Možná v umyvadle teda v tu chvíli, tady nothing is off limits očividně. Žádný klíč. Tam jsem čekal, že bude. Je taky v záchodě? Jestli to je náhodný, tak by tam třeba i mohl bejt. Žádný klíč, ok, škoda. Začínal jsem mít malou radost na chvíli. Ale tím mi došly možnosti. Uf. Skvělý, doplň si to. V umyvadle, v tomhle umyvadle. Možná klíč? Najdi klíč, zachraň si. Najdi klíč a zachraň si. Nikde není, co? V té krabici? There might be a key in the box. Jseš si jistý, co by tam dělal a proč by tam byl? Co tam ten klíč... Nemůžu s tím zamknout jediný dveře.
Přečetl jsem to špatně? A potom se zamknu dveře. A sakra, záleží na tom, který dveře vyberu. Podle mě záleží na tom, který dveře vyberu. Fajn, zamkni tyhle. A teď počkat. Taky ti bylo, jsi skvělá, dostaneš cihlou, takovou facku, že jsi neviděla. Bonk! Neschovávej se! Neschovávej se! Vylez ven! Vylez ven! Tak jo, v klidu, dostaneš cihlu za chvilku. Ty dveře, prosím, vydržte to. Počkat, okno! Můžu vyskočit oknem. A tohle čtvrtý poschodí. Je, to není úplně skvělý. Ne. Ztratit nohy bude lepší, než umřít. Umři! Heh. Měl jsi cihlu, k čemu jsme ji sbírali? Yongchul zoufalej vyskočil z okna. Siochok šla po něm, ale brzo ji zatkla policie, která slyšela kravál. Yongchul si zlomil nohy, a taky páteř, což je docela napitel, a stal se z něj paraplegik, ale to je jako lepší než umřít na jednu stranu, a zachránil si svůj život od Seong. Případ byl vysílaný jako vražedná dívka, která trpěla mentální poruchou, která taky řekla cože? Která, which also told that the victim, Yuna, Yuna je mrtvá. Poslední rozhodnutí Seong byla odsouzena k 15 letům vězení. Na SNS se to psalo jako Yandere Murder Case IRL. OK. I když charitativní kampaň pro oběti skončila bez toho, než by dosáhla cíle. RIP. Yongchul potom několik let měl rehabilitace a extrémní PTSD. Nakonec se sám zabil. RIP. Ending 3? Oh no. Choice of the corner thread. Takže tam jsou minimálně 3 konce. I see. V tu chvíli by bylo asi lepší zkusit ty další konce? Pojďme zkusit další konce. Nicméně z toho, co teda chápu, tak jediný, co můžu dělat, je vybrat si dveře, kde se schovám, a tím se rozhodne o konci? Nejspíš? Možná? Takže zkoušeli jsme tohle. Pojďme zkusit tyhle dveře. Stačí jenom počkat. Zamkneme a všechno bude dobrý. Tady nemám odkud vyskočit, to je výhoda, můžu to zkusit tou šachtou, technicky za to. Já vím, že jsi úplně skvělá, taky tě mám rád, dej si odchod třeba někam. Ty jsi ale rozkoušná, neschovávaj si. Vylez ven, brášku, pojď sem, pojď na pizzu. Dveře, zlomněj se, nebo rozbij ho se. Ta holka má sílu jako 20 koní normálně. Pokud tě zablokuju nějakýma krabicema, možná dokážu vydržet díl. Krabice, šoupneme je tam. Vylez ven. A krabice. Vylez ven, no tak brášku, uhni krabičku. A pomožte mi, ne, prosím. Přijede policie, budu v pohodě? Yongchul se ubránil od Seong využitím těžkých krabic a zachránila ho policie. Je boj! Tohle to je stejný. 15 let vězení. Všechno je stejný, jinak je všechno stejný, ale jinak jsem žil zdravý život a jsem naprosto v pohodě. Konec druhý, zachráněn zbytečnostma. Nice! Zachránili mě moje zbytečné krabice, ve kterých jsem měl svůj velmi důležitý klíč, který mi zachránil život. Co zbývá další endingy? Okay, takže tím máme 2 konce a zbývají další 2 technicky za to. Možná ještě jeden, ale nejsem si jistý. Takhle, tyhle, tady nemám vyloženě kam utíct, ale můžu tam zkusit možná technicky za to nahrnout tu knihovnu. To by mohlo fungovat, teoreticky. Podobně jako ty krabice. Tam to byl zatím nejlepší konec, to jsem docela vyhrál. Taky tě mám rád. Jdi do pryč. Rozkošné, prosvítaj ti oči a puse nějakým způsobem. Takže čím se dokážu ubránit tady? Židlí možná. Dveře. Prosím, vydržte to. Prosím, prosím. Dveře to nevydržely, jsem mrtvej. Ale to jsem si nepomohl. Ale možná jiný konec trošku? Ne? Nedokázal jsem použít ani cihlu na to, abych se ubránil a byl jsem zabitej šílnou Seong.
Tak to je škoda, no. Zbytek vypadá, že je stejný, ale věc je tak, že jsem prostě umřel a brutální případ byl zapomenutý lidma a Sejong nešla. Nešla do vězení. Rip. Ending 1. Tady máme ještě ten ending, který dává smysl, což je v koupelně. Tam si nejsem jistý, čím se dokážu schovat. Možná technicky za to se dokážu schovat pod vodou. A teď počkáme. Úplně v pohodě si. Nazdar, miláčku. Konečně jsi doma. Jak se směla v práci dneska? Já nic moc, den byl těžký. Nic už ho nemůže zhoršit nejspíš. Kromě tebe. Vydržet to dveře? Třeba tyhle dveře jsou pevnější nějakým způsobem. Já jsem málem uklouznul. Vylez ven. Uvři od strachu. Nejlepší, co se může stát, je když proti vám běží vrah prostě šílenej, jako zabiju tě. A pak spadne na zem, rozplácne si ksichtem na zem. Zabil jsem Sejong. Úspěšné. Případ byl vysílán jako obrana, což je úplně nejlepší. Sejong zabitá Yongchulzgluglute blablabla chtěla mě zabít. Nicméně, ačkoliv to bylo nějako řečeno, Yongchun se nedokázal obránit u soudu a dostal 4 leta vězení. Okej. Okay. Potom nedokázal získat práci v žádné ze společností a tak znovu ukončil svoji existenci. A to je pěkně napitel. Ending 4. Self-defense. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak to je jenom dobře. A zatím se mějte, uvidíme se u dalšího videa. Bye bye.